Já jsem Semtex a tohle je Ask Semtex. A tohle je vajíčko. První otázka. Máš rád kakao udělaný od Černocha? Nejlepší kakao, co jsem kdy měl, bylo od Černocha. Doporučuji. Kolik je let? Je mi 16,5 roku dohromady. Máš nějakou bitku? Really? Mám. Kopíruješ? Ne. Až na YouTube a školu a další věci. Teď nebudu rozebírat. Tvoje nejoblíbenější hra na PC? Já bych řekl, že je Zoo Tycoon a nebo Far Cry 3. Far Cry 3. Ahoj, chtěl jsem se zeptat, jaký máš názor na lidi, kteří se koukají na hry, ale sami nehrají. Můj názor je takový, že jsem jeden z nich. Já hraju jenom Minecraft, když musím, DayZ. To je asi všecko. A na ostatní hry se dívám, takže... Nosíš po kapsách geotermální generátor. Myslím, že ne, ale asi se tam najdou i jiné věci. Jaké jsou tvoje hobby? Tenis? Škvorky? Sakra! Ježdění vlakem, samozřejmě, že je tak jinak, co jste říkali. Já jsem tam a zpátky. A je fuda. Je u tebe sníh? Jo. Dneska sněžilo přes den trošku po Praště, to tam na jižní Moravě trošku vzalo. A teď máme bílou zahradu. V únoru skoro. Kdo to kdy viděl? Tak, já doufám, že se vám tenhle ask sent líbil. A u příštího dílu zase. Čau, čau. Sakra! Mám nový penis! Oh my god, Neris. What? A pesníky forever, jo!